Zdravím, já jsem Super Kravaťák, dámy a pánové, vítám vás u dalšího informačního videa ze hry World of Tanks. Právě proběhla aktualizace 1.25, ale o tom vůbec tohleto video nebude. Protože dnes se vlastně staly takové jako tři věci najednou. Za prvé aktualizace 1.25, která přinesla operaci Overlord, ten nový PvE režim. To vás může anebo nemusí zajímat, ale myslím si, že stojí za to si to vyzkoušet. Potom docela zásadní věc, a totiž 14. sezóna Battle Passu v rámci dne D, a to je něco, na co se dnes zaměříme. No a potom je to den D, 80. výročí, kde máte různé mise a můžete sbírat za to speciální den D žetony a za to si pořídit nějaký ten prémiový tank úplně zdarma. Musíte samozřejmě pro to udělat nějakou aktivitu ve hře, ale no i když vlastně částečně i mimo hru, pokud budete sledovat nějaké streamery, a pak získat tank zdarma, anebo hrát Battle Pass a získat tank zdarma, myšleno prémiový tank zdarma. Takže na tohle to se zaměříme, no a nový systém úspěchu, to snad radši ani říkat nebudu, a frontovka, to možná také někoho zajímá, ale na to jste přišli určitě sami. Co bych chtěl ocenit, že VGčko konečně přišlo s eventem, který má koule. Zkrátka, kdy jindy, než při 80. výročí dne D, vylodění v Normandii, dát do hry konečně pořádnou akci. A dlouho už tady nic takového nebylo, zaplať pánbu, že už konečně to tady je. A myslím si, že je na co se těšit, respektive už ne teď se těšit, už to můžeme zažívat, prožívat. No ale pojďme se podívat tedy, co v rámci dne D a samozřejmě i dalších týdnů, co poběží. Tady máme mapu akcí ke dně D, vy jste to viděli v tom videu, rovnou se můžete i pak, když se přihlásíte na VGčkovské stránky, tak podívat na té mapě, kolik máte nazbíráno žetonů, vidíte, že teď to začalo, takže já mám zatím 0 z 90, takže celkem 90 žetonů můžete nazbírat, poběží to tedy od 3. června do 1. července, respektive od teď 5. 6. června do 1. července. Shromáždit 45 žetonů z téhleté mapy a 45 z Twitch Drops. Každý ten postup na té mapě si můžete náležitě rozkliknout, takže hned ten první vám sděluje, že právě můžete za to sledování získat 45 žetonů za tu mapu, 45 žetonů, a to pak vyměnit za ně, za tyhle speciální žetony, zakoupit prémiová vozidla nebo úpravy vzhledu a další různé dobroty. Samozřejmě tohleto video má být hlavně o těch prémiácích. A co tam bude za prémiáky, za chviličku si řekneme, protože když se podíváme na tu mapu dále, tak vidíte vždycky ta akce, kdy začíná od 6. června do 4. července, režim operace Overlord. Potom tady D-Day, historický stream, zase připojte se 8. června v 18, takže víte přesně, kdy, co máte dělat. Frontovka 10. až 17. speciál dobu na Mekán 14 až 24, stejně tak speciální edice Battle Passu, co, kdy, jak a tak dále. A právě tyhle ty speciální den D žetony, to je to, co bude vaší měnou, abyste získali případně některý z prémiových tanků. Takže obchod za žetony z dne D. Co můžete získat? Můžete získat dny prémka, tady vidíte, že 5 žetonů, 3x na účet. Pak jsou tady zálohy a všimněte si, že mají omezenou dobu trvanlivosti, 7 dní, taková možná novinka pro někoho. Stejně tak zase kredity, opět omezená doba trvanlivosti 7 dní, 10x na účet, což je zajímavé, musíte tedy dát na to 30 žetonů, abyste získali 10 těchto záloh, ale máte to s omezenou platností, takže na to pozor, máte tady potom nějaké mise na 5x, no a pak už jsou tady nějaké 2D styly, ale co vás zajímá hlavně, tak vás zajímá pochopitelně prémiový tank. Také vidíte cenu těch prémiových strojů, 45 žetonů, vás stojí jeden, to znamená z těch 90 logicky si můžete pořídit maximálně dva tyhle prémiáky. A co to je za prémiáky? Jeden je Bretagne Panther, Medco, klasika, další je Tiger 131, takže ta pouštní hevina, potom tady máme Toga 2, netřeba snad představovat Hot Toga, tohle to je mega obří záležitost a pomalá, i když dnes s tím turbem už je to přece jenom lepší. No a pak tady máme Cromwell Berlin. Za mě asi Cromwell Berlin nejlepší z těch tří, ale to už je na každém z vás.
A teď k dalšímu způsobu, jak získat další prémiové stroje zdarma, o kterých jsem hovořil. Takže nejprve tedy den D a za tyhle ty speciální žetony můžete získat 2 z těch 4 prémiáků, o kterých jsem hovořil. A v rámci Battle Passu, v rámci aktuálně nového 14. Battle Passu, můžeme všichni si vyjezdit prémiové tanky tím, že budeme jednoduše hrát a budeme postupovat v Battle Passu. Není nic jednoduššího, než si zvolit některou z kapitol, tak jak jste zvyklí běžně. Tady už rovnou vidíte 3 prémiová vozidla jako odměna, které na vás čekají, pokud Battle Pass dokončíte. Každá kapitola, jeden tank, není nic jednoduššího, než si proto dojet. A kdo by si myslel, že to je ta vylepšená verze Battle Passu, tak skutečně to tak není. Každý si to může vyjezdit, pouze si zvolíte libovolnou kapitolu a jedete si pro některý z následujících strojů. Samozřejmě, že jsou to stroje původně standardní, převlečené do prémiového hávu. Šestkový krokodýl je samozřejmě šestkový Churchill 7, pak tady máme Shermana, šestkový M4A376V tedy, no a pak tady máme Arlo 44 převlečené a pod zkratkou tedy CDT, nebudu se pokoušet vyslovit ten francouzský název. Vy si zvolíte, co je vám milé, plníte mise, tak co já bych si zvolil jako první, asi začneme rovnou od Churchilla tady odleva. Je to úplně jedno, dáte aktivovat kapitolu, aktivovat ještě jednou, potvrdíte volbu a když se podíváme, víte, že já tady nemám ještě ten vylepšený Battle Pass, i přesto mě čeká na konci této kapitoly odměna v podobě právě prémiového šestkového tanku, respektive Churchilla, respektive stroje Crocodile. Battle Pass potrvá do 4. září, takže nemusíte se bát, že byste si žádný premiák nevjezdili. Myslím si, že i průměrně často hrající tankista určitě tu jednu kapitolu, minimálně tu jednu kapitolu dokončí. Přesto je určitě fajn si na začátku zvolit tank, který určitě budete chtít a až poté si zvolit další stroje, které třeba získáte jakoby navíc v případě, že se vám to prostě podaří a časově vám to vyjde. Přece jenom vstupují do toho prázdniny, dovolené a tak dále. Takže je to pouze na vás, jestli vám vyhovuje Churchill nebo vám vyhovuje stroje jako Arlo 44 nebo Sherman. Jinak co se týká těch odměn v Battle Passu, tak odměny je samozřejmě stále tam dost, ale myslím si, že i ty základní odměny bez vylepšeného Battle Passu jsou fajn, nějaké tady bony, máte tady i ty žetony z Battle Passu, kredity a tak dále a tak dále. O výhodnosti nebo nevýhodnosti toho vylepšeného Battle Passu se dá hovořit, ale to už je na každém z vás, jestli ty odměny chcete nebo nechcete a jestli potřebujete právě ty žetony z Battle Passu, abyste si pořídili některé stroje za žetony, ať už je to Charfutur a AFáze a já nevím co všechno nového. Samozřejmě jsou tady třeba kreditové zálohy, to je hodně zajímavé, ale zase je to 2500 goldů. Ještě dodám, že samozřejmě opět lze koupit ty jednotlivé fáze, takže když na konci nebudete stíhat, tak si můžete libovolný počet těch fází zakoupit za goldy a i takhle získat třeba ten vytoužený prémiák. A když jsme u těch odměn za Battle Pass, tak jenom takový sumář, přece jenom když se na to podíváte, takhle já přejedu vám jenom celou tu linku té kapitoly, tak to tak nevidíte, ale když to máte pěkně nasáčkováno dohromady, tak tady je vidět skutečně, co můžete získat, tak kromě těch 3 tanků a kromě těch kamufláží celkem skoro 2 miliony kreditů, ale tak ty se dají vydělat. Máte 15 žetonů za ty základní odměny, takže z tohle pohledu docela zajímavé, 3000 bonů, 12 dní prémka. Máte tady směrnice, 45 směrnic, máte tady brožury výcvikové, máte tady ten průvodce výcvikem a máte tady dokonce 3x osobní výcvikový manuál, 150 fragmentů, takže na expení super, samozřejmě mise na 5x. Myslím si, že jenom ten základní balík je docela zajímavý. Tohleto všechno si můžete vyjezdit a právě je super, že si můžete skutečně zvolit tu kapitolu a podle toho se zařídit, podle toho si pořídit ten prémiák zdarma. Je vlastně super, že vy můžete jezdit Battle Pass a vedle toho ještě si plnit ty mise na ty žetony na den D, ten nebo ty žetony ještě pak proměnit za další 2 prémiáky. Takže teoreticky
5 prémiových šestkových vozidel můžete mít v garáži zcela zdarma, stačí skutečně jenom hrát, případně samozřejmě sledovat na Twitchi streamery a máte to. Tyhle ty 3 tanky vyjezdit si v tom Battle Passu, to je skutečně už jenom o tom, abyste tankovali. 45 navíc žetonů z DD se dá získat, aniž byste někoho sledovali, ale zase budete jenom hrát a získat ty žetony, takže není nic jednoduššího, než se do toho pustit. Samozřejmě, jak jsem říkal, přes prázdniny to také pro někoho může být těžší. No a tady máme ještě vylepšené odměny, kdybyste si náhodou chtěli udělat obrázek, tady to je tedy sumář těch odměn za celkem těch 7,5 tisíce goldů, 3x 2,5 tisíce za každou kapitolu. No tak tady nějaké obtisky, to nás skutečně nezajímá, ale máte tady 57 dní prémka, zkuste si to pak spočítat, to je nějaký, řekněme, zaokrouhlíme to na 60, to znamená 2 měsíce, takže už jenom tady tohleto vás vyjde na kolik, na 500 goldů, takže můžete od těch 7,5 tisíc goldů odečíst, řekněme, těch nějakých 1400. No tak samozřejmě takhle finančně to nelze počítat, protože byste se nedopočítali toho, že to pro vás je nějak výhodné, ale na druhou stranu, jak chcete počítat třeba výcvikový manuál nebo ty průvodce výcvikem, případně trofejní vybavení, standardní vybavení máte tady, že to nemáte tady 42 záloh na kredity, velmi zajímavá záležitost, takže tohle to všechno samozřejmě záleží, v jaké herní fázi jste a co od hry chcete. Tak to je asi tak všechno. Já myslím, že je o co stát. Akce, je to obří, D&D, určitě si to pojďme připomenout. A ještě mi dovolte jeden dovětek. Strašně se mi líbí, jak VGčko na stránkách udělalo takový, řekněme, pohled zblízka na ty 3 prémiáky z Battle Passu. To znamená Churchill, Crocodile, máme tady tohle Shermana a ještě to jakoby Arl. A co se mi líbí? Líbí se mi, že oni v tom obrázku vám popisují třeba proč na tanku byly za druhé světové pásy na pancíři, jak to bylo s tím kontejnerem na kapalné palivo. Tohle to všechno myslím, že docela dobře vzdělá. Zkrátka něco zajímavého se všichni můžeme dozvědět, něco, co jsme třeba nevěděli. Takže to já považuji za pozitivní tečku na závěr. Tak to je už úplně všechno, já doufám, že video se vám líbilo. Určitě dejte do komentářů vědět, o jaký z těch vlastně 7 tanků budete usilovat. 4 za akci D&D a 3 z Battle Passu. Celkově tedy můžeme získat 5 prémiáků. O jaký budete usilovat třeba v rámci D&D a o jaký v Battle Passu. Napište mi to do komentářů, sám jsem zvědav, co z těch strojů vlastně pro vás je nejatraktivnější. Tak to je všechno, díky moc, mějte se a já se budu těšit u dalších podobných videí a samozřejmě standardních recenzí replayů či návodu z vodka.